Mám to říct jako víc slang, že? Jo, jo. Tak jo. Obsahem studia na navazujícím magisterském studiu je tedy seznámit studenta s modelováním dynamiky konstrukcí a mechatroniky. To znamená, že se modelují různé systémy od Arduina přes různé vozíky, které běhají po dráze tak, jak jim student zadá. Následně se hledají vlastní frekvence jednotlivých konstrukcí, budov, které jsou důležité při zemětřesení a tak dále. Přijímací zkoušky na navazující studium nejsou. Je důležité absolvovat pohovor, který je víceméně neformální, a každý student, který předtím absolvoval bakalářské studium, jim bez problémů projde. Studium magisterského nebo inženýrského studijního programu je náročné, pokud student nepracuje v průběhu roku. Ale pokud plní zadané úkoly a pokud chodí na všechny přednášky, pak není problém se i na těžké zkoušky učit například 5 dní. Těžký moment v průběhu studia nastal, když jsem jel na Erasmus a chtěl jsem dohnat všechny předměty za ten půl rok, co jsem byl pryč. A čekala mě velice těžká zkouška z komplexní analýzy, kterou jsem teda nakonec zvládl na konci prázdnin, ale bylo to vofous. Možnost uplatnění studentů Fakulty aplikovaných věd je veliká, je jich na trhu nedostatek a například moji spolužáci se uplatnili jako vývojáři, programátoři, ale také výpočtáři životnosti turbín v Dukovanech nebo na Temelíně. Mechaniku jsem si zvolil, protože mě bavila mechanika už od dětství, a to jak ta praktická, to znamená skládání motoru s dědou, tak i ta teoretická, kterou dělám teď, a to je například výpočet pohybu složitých konstrukcí. Nejsilnější vzpomínka na studium je určitě velká party v belgickém městě Mons, kde jsem byl na Erasmu, a to jsme pařili celou noc a opravdu to stálo za to.